V dnešním videu zaprodáme naší duši démonovi Mephistovi. Budeme mu dávat životy a on nám na oplátku dá loadout, ze kterým můžeme hrát. Vemte si něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití a pokud byste mi chtěli podpořit, tak jak jistě víte. Můj kód je alkan_, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch a jdeme se pustit do hry. V dnešním videu budeme skákat do krvavého Underworldu, protože právě tam se Mephisto nachází a tam s ním můžeme dělat zajímavý trady. Mimochodem, pokud bych hrál dua, tria nebo squady a moji teammatei by zemřeli na druhé straně mapy, dokonce i když by jim vypršel jako čas na jejich kartičku, tak u Mephista je můžu obnovit, respektive jako obživit a stojí to 99 životů, takže to je taková zajímavost. Zajímá mě tak, jestli u Mephista se můžeme jako obětovat doslova. Nebo jestli nám řekne jako, ať se jdeme vyhýlovat a ať se vrátíme později. Vypadá s náma někdo? Vypadá to, že ne, teď byla dobrá zóna. Bude mít tady klid. Super, máme medkit, ten se nám bude hodit. Jo, má tady 10 giftů za 20 HPček, takže můžeme... Moment. Dobrý, můžeme mu dát až 200 HP, akorát nebere si shieldy. Chce vyloženě prostě bílý životy, OK. Zajímá mě, co všechno nám bude dávat. OK, a fialový SMGčko, a má i attachmenty, to je dobrý. Zase SMGčko. Tak a teď mě zajímá, ne, nemám dostatek životu, takže on chce, abych se vyhýloval a abych ho krmil, kam. On doslova mě úplně chce vysát, nenechá mě zemřít. Co padlo? Pumpa další. Tak, co tu máme dál? Pistolku, co tu máme dál? Další pistolku a vypadá to, že maximální jako rarita, která nám může... Aha, padnout, tak je zlatá. Myslel jsem si, že je fialová, ale ne, je to zlatá. OK, podívejte se na ten loadout. Co jsem dostal? Dostal jsem další zlatou brokovnici. A fialovýho skara, tak to je dobrý. OK, s tímhle loadoutem si to dokážu představit vyhrát. Ten je hodně dobrý. Já jsem popravdě čekal, že budu dostávat samý modrý gany, jo, ale ono to vlastně není vůbec špatný. Naopak, ono je to hodně dobrý. Má 10 giftů, takže pokud to budete hrát v duech, tak prostě vy reálně můžete skočit k Mephistovi a nalutit se s duem u Mephista. Nebo v trích jako. To rovnou, no jo, vlastně. Když budete hrát tria skvady, tak vy prostě k němu naskáčete. Všichni, no jako všichni budete na jeden hit, ale i tak. A nejde eliminovat. Počkej, a někdo mi psal, že ho snad můžete eliminovat. Já už se nepamatuju jak. Motorovou pilou možná. Ne, štítem! A tady je shield. Tak moment, já to skvěle vyzkouším. Ne, tak... Tak to bylo fake info. Já mám pocit, že někdo v komentářích mi psal, že právě shieldem jde eliminovat. OK, tak máme jako dream loadout docela. My máme rotate, ale ten v podstatě jako od včera ve hře tolik není. A možná bych si mohl dovolit koště, ale já tím asi furt nechci hrát. Až co jsi měl za dobroty? Jinak Mephisto je démon z podsvětí a bohužel nemá filmový zpracování. Koukal jsem se na internet, ale jediný filmový zpracování, kde se jako Mephisto nachází, je v Ghost Riderovi a tam vůbec nemá jako podobu Mephista, který ho vidíme tady ve Fortniteu. Tam je prostě zobrazený jako takový starý dědeček, ale určitě nevypadá jako tady. A? Vůbec bych ho neviděl. No, co jako frér dělal tady. No jako stejně si nic nemůžu vzít. Já můžu maximálně tak hankit. Ježíš, co se stalo s tím autem? To jsem takhle zaparkoval já? Není možný. Pro medailonky můžeme jít. To se asi dovolím. Ne. Tam. Udělal jsem úplně klasickou chybu, měl jsem jít ke stěně. Ty krásu, teď sem padají lidi. Potřebuji medkidy. O ne. Yes, all good, jako tohle už je loadout, ze kterým dokážu hrát. Úplně. Ty krásu, zlatou pistolku jsem dostal. OK. Hej, ono se to fakt vyplatí. Jako, to je fakt dobrý trade. Ty krásu, to je super, jako. Jsem s tím spokojený. Mephisto je férovej. Ještě to chce rychlopalnou brokovnici. A je to all good. To je hustý, jak mám tu červenou auru kolem sebe, když dešu. Tak pojď. Další failový skár. OK, tohle je lepší. Jo, to je na dálku, kámo, tohle jako SMGčko. Hej, Mephisto, ty máš dobrý vkus na gany. Ještě mi dej rychlopalnou brokovnici.
OK, hele, to beru, s tím jsem spokojený. Oni tady jsou i teď nově červený plameny, koukám. Toho jsem si nikdy nevšiml. A hoří to? Ty krásu, to tady by mohla být dobrá schovka, jako. Ještě něco vyzkoušíme, protože mi editor psal, že ten triček s shieldem prý musí udělat podle TikToku, jako, že ten shield hodíte za něj. A jak se vám bude vracet, tak mu dáte damage. Tak to jdem vyzkoušet. Tohle si tady odložím na chvíli. Tu si odložím a tady ještě někoho eliminuju. Tak Mephisto! No, jakoby. Ne, ne, byl to fake. Klasický TikTok. A vy jste to taky 100% viděli na TikToku. No jo, ty TikToky. 100% jste to taky viděli na TikToku, ten, kdo to psal do komentářů. No jasný, teď jsem úplně 100% jako trefil. Nic, nejde to. Klasický TikTok fakey, že já jsem na to skočil. Tak, zahrajem si hru, ale nikdo se mnou hrát nechce. A? Už? A on byl vedle? Tak to je super. Tamhle. Počkej. Kámo. To je NPCčko. To je fakt NPCčko a tomu NPCčku se to dalo na hlavu to. Random. Ježišmarja, plešatej Mephisto, tak to vidím poprvý. Kde máš vlasy? Tak to bude funny, jestli to bude brát vlasy všem. Hej, on mi ho vyžral. A už je mám. Kámo, to vypadalo super, ale. Darmožrout. To jsem chtěl říct, to NPCčko dostalo tu helmu jako automaticky na hlavu, ono to ani netejklo u žádný tabule, což mi přijde jako extrémně zajímavý, protože tady žádná tabule s tou hrou není. Půjdeme se ještě podívat na benzínku, ale to NPCčko tady fajtilo a prostě automaticky to asi dostalo na hlavu, aby to prostě našlo nějakého jako protihráče. Že v Epiku si třeba řekli, bylo by trapný, kdyby to nikdo jako netejknul, tak to dáme jednou za čas prostě na hlavu NPCčku. Tady je prostě airdrop. Ty kráso, to je pohodně dlouhý doby, co mě tahle brokovnice jako podržela. Já zas můžu dělat to, že spadnu do boxu. A to bude hodně dobrý s touhle brokovnicí. Já musím někoho donutit se zaboxovat do kamenných staveb. Tady jsou 3 lidi. 4. No way. Hraju proti dobrým. Musím svetit. Ty kráso, tak tenhle frér bude pěkně nařáchlej. Teď musím. Já jsem trošku odsas. Ty vám mohl dát. Kámo. Ty kráso, dobrý, vyšlo mi to. Ale čekal to a dal mi taky bombu. To je hustý efekt. Jako ono vám to nic nedává, ale baví mě to ničit. To je hustý. GG, to bylo NPCčko. OK, tak jo, dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když dáte like, odběr se zvonečkem, já si myslím, že Mephista jsme nesklamali a pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, kód alkan_ alkan.shop, prvnitka dole pod videem a já se pro dnešek s vámi loučím, mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.